Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozet s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za Bestie a nás čeká finální bitva, teda uvidíme, třeba se to nepovede a budu to muset opakovat nebo načítat, uvidíme, no. Možná i budu bojovat víckrát a vy uvidíte jenom ten finální výsledek úspěšný, ale nebo se to taky nepovede a budu muset znovu rekrutovat a tohle. Nevím s touhle armádou, jak se to povede, nevím, co mě čeká, nekoukal jsem na to, nezjišťoval jsem si nic. Máme tady Karla France, má tuhle armádu, což samozřejmě není rozhodně všechno. Ta jízda, to je hnus. Rytíři na demigryfech a říští rytíři, to je hnus. Nemá tank teda, má tady průkopníky. Střelce na koních, tak to bude pitomí, dva kušníky, dva puškaře. Pěchotu těžkou tady nemá teda, ale jak říkám, tam přijdou určitě, tam je napsáno očekávané posily, že jo, takže něco mu přijde. Já doufám, že mně taky něco přijde, no, uvidíme. Každopádně jdeme se teleportovat a mně přijde Grug Smrtič. A co to dělá? 8% základní zranění zbraní. Dáme to na tyhle ty horší bestigory. Jsou nový teďka. Jo, mimochodem, kdyby to šlo automaticky, tak to vyhraju, jo. OK, jo, a Karl Franz má teda fakt tohle a plus má teda Bretonci nějaký, to je všechno? Bude nějaká mapa zajímavá? Je zajímavá mapa, OK, mně přijdou posily odsud a já jsem zde, oni jsou tady, do kopce předpokládám. Doufám, že nebudeme muset útočit, on má trebušety, takže pravděpodobně budeme muset zaútočit, což je hnus, protože mě se nechce útočit zvlášť s jednou armádou do dvou armád. I když tohle je relativně i když královští rytíři nejsou zase tak slaví a rytíři králu taky ne, jo. A výhoda proti velkým ještě, oni mají ty kráso, oni mají vlastně, to je všechno. Jo, počkej, tahle jízda je výhoda proti pěchotě a tahle jízda je proti velkým, ty vole, on má všechno. Do prčic. Jako upřímně nejradši bych počkal se svou armádou, se přesunul tak, abych počkal na tuhle armádu, protože já ji nebudu ovládat, tak uvidíme, co ten počítač udělá, ať si tam rozjede, ať si tam rozfláká držku jako první a já bych to tam pak dorazil, ale vzhledem tomu, že na něj budeme čekat, tak to je na prd. To je zajímavý. I když je, že ta automatika říká, že bych to vyhrál, no, i když Pirhovo vítězství, střední ztráty, tak jsem si na poprvé jsem si nevšiml, že tam mám, že nejde dát tu automatickou bitvu, tak jsem si říkal, a já to můžu udělat automaticky, ne. Tauroxova armáda. Oh, to je takový údolí, oh, zajímavé. OK. Wow. Jo, on je tady hnedka, OK. To je dobře, že je hnedka vysazený, aspoň nemusíme. Kde jsou Bretonci? To je Karl, co? Fuck. Musíme utočit na ty Bretonce prvé. Má ty trebušety tady. Jaký mají dostřel? Já vím, že oni mají obrovský dostřel samozřejmě. Oh, oni na nás nedostřelej. Cigor? Cigor má ještě kratší dostřel, OK, samozřejmě. To je velká mapa, ale docela. Tak počkej, tak já učiním svoji taktiku. Nechám rozflákat tyhle bestie a OK. Takhle, já můžu vzít. No já totiž, tahle armáda nemá tolik předsunutých jednotek. Ono nejlepší by bylo mít spoustu předsunutých jednotek, že jo? A dát to takhle a zautočit a čau. Mrtvej, rozflákaný. Jenže pak by mě tohle dorazila. Sotva půlku armády takhle můžu posunout. Což se mi nelíbí. To znamená, já nemůžu ani ale s těmahle jít sem, že jo? Já mám jenom tohle malý políčko. To je taky takový ošklivý od vás hro. Takže my to uděláme takhle. Tohle nemůžu sejít, že jo? No, to je skála, OK. Já předpokládám, že budeme útočit spíš sem do téhle úžiny, případně do téhle. Takže já se hodím takhle.
Tak, s tím, že on má jízdu, větší jízda bude, tady je nějaká jízda, že určitě, rytíří králu, jasně. Necháme to takhle, necháme to takhle, dobrý. Oni mají proti velkým? Ne, to je zbroj prorážející, ale jo, to je dobrý. Tady máme proti čelnímu útoku. Tyhle, nikdy nevím, jízda je brana jako velký? To mi nikdo nikdy neodpověděl v chatu. Nebo v komentářích teda. Vždycky jsem se ptal, nikdo nikdy neodpověděl. Tak možná u tohohle posledního videa z Total War Warhammeru. A se to dozvím. Kdo ví, ale... Kdo ví, tak to snad poví, kdo neví, tak mi to nepoví. OK, a... Boys. Já vás pak roztáhnu. Vy jste jezdci, vy můžete jít to. Tady se schováte? Mi neříkejte, že tady se neschová nikdo. To je moc řídký, co? Asi. Občas bývá aspoň jedno místo, kde se dají schovat. Aha. Skvělé. Zrovna tam byly dva stroby těsně vedle sebe, tak jsme schovaní. Občas mi ta logika té hry nepřestává fascinovat. Já si říkám, že by bylo jako takový spíš logičtější mít prostě zónu, jo, to znamená tenhle les, tam se schovat nedá, je moc řídkej. Tenhle les, ten je hustý, tam se schovat dá, a ne jakože v tomhle lese je malinký 2 pixely, na který když klikneš, tak jsi schovaný. Vždycky, když jsme hráli nějaký Warzone figurky, tak to prostě bylo jasný. Tohle je takhle a tohle je takhle. Tady je to takový jakože klikej, zkoušej, ono to nějak, ono se tam jednou trefíš. Toto je poslední naděje lidstva, rozdrť jí jednou provždy, poraz jejich císaře, zabijím krále. Je to taky zvláštní, že bojujete proti lidstvu, jako Taurox, když bojujete proti elfům hlavně. Když váš hlavní, úhlavní nepřítel v rámci téhle kampaně jsou elfové, začínáte u temných elfů, že jo, tam. A je to vlastně váš úhlavní nepřítel celou dobu. A až třeba s Kazrakem jsem najednou měl, nějaký střety s lidma, řekněme. Tohle to je jaký zvláštní, jo, si říkám. Nepřítel útočí na mého spojence, ale můj spojenec by to měl upřímně jako zvládnout. Okay. Já si říkal, že tady bude nějaká zrada. A jasně, těžká pěchota. To by mě fakt přišlo divný, kdyby neměli nějaký hnusy v záloze ještě. Problém je ovšem, že já nemám nikoho rychlýho. Jízdu tam mám docela relativně dobře, ale oni za chvilku odhalej. To bude problém kvůli těmhle dvěma pěším regimentům, protože teoreticky můžeme udělat jednu věc, a to, že jedním regimentem odlákat tyhle čtyři a jedním regimentem snížit ty rakety. Snižuje dostřel o 50%. To dáme.
Dobrá, my se musíme rychle vybelhat do tohohle kopce, kromě Manticory, všichni nahoru, všichni šlapejte nahoru, je mi líto. My za chvilku odhalíme jednotky. Neodhalí, počkej. Oni jsou, zkusíme je zahnat takhle. Au. OK, pěchota nemá zájem po mně jít. Dobrá, takže teď jsem tady úplně zaspal tohle sto. Prčit s kopíjící ze štítama. Cigarety, útoč na tohle. Obře. Proti kopíníkům do prčic obra. A nic. Ta Gorgona. Tak jo, bez ty goři. Jasně. Co tady máme dál? Gory. Jasně. Vás na tohle. Jasný. Kde máme tady ty ungory? Pojďte, střelci, na jezdce. Vy možná zkuste na tohle joudu. A naši milí ogříci, pojďte se trošku roztáhnout. Splozenci, vemte to dozadu. Mě tady útočí na šamana. Počkej, já mám nějaký podpůrný kouzla ještě. Tady máme jednak teda tohle, to, což by bylo docela dobrý dát sem. Já potřebuji Taurox se dát sem hodně rychle. Sledovat toho jejich šlechtice. Tak, to je tohle, co tady máme dál. Silnější proti jednomu protivníkovi. Zbroj minus 30, OK. Vy stejně, ale vy máte docela dobrou zbroj, minotauři. Někoho, kdo má šajze zbroj stejně. Nemá tak blbou zbroj. A tady ti projeli, to se mi nelíbí. Splozenci mají blbou zbroj. OK, ale to na ní moc dlouho nevydrží, takže na to teďka prdíme. A co tady mám dále ještě? Vyvoláme Cigora. Ale bych ho mohli vyvorat? Vyvoráme Cigora. Vy zkuste útočit na tyhle sty, protože mě vadí, jak mi tady na něj útočí. Vy bojujte tady. Tauroxy, pojď hodem. Takže to ví, že mi tady útočí na mýho milýho toho. Tak, co se děje tady? Tady se děje to, že mi tady furt útočí na tyhle sty. Vy to obkružte. Vy zkuste zajet do nich a pak on to nejde udělat takhle, OK, tak vás, na vás zapomenu zase samozřejmě. OK. Zkus to takhle, Manticoro. Tak, kde máme Tauroxe? Taurox už tady bojuje, ano. OK, ten bude mrtvý za chvilku. Bum, jasně. Ber to tam za... Vy... OK, to je hnus. Ty rakety jsou pěkný hnus teda. Nepřátelský šlechtic je mrtev, což je výborný. Co moje spojenské jednotky? Ty si poradili s Bretoncema, ano. Výborně, takže tyhle dva regimenty, to je chaos tady, ty kráso. Dáme sem. Taurox by si měl projet sem. Tady jsme zmasakrovali tohle, tady se masakruje tohle, kde mám mýho šamana vřeštícího. Ty pojedeš taky sem. Vy pojedete teďka sem. Vy zkuste střílet na ně, vy kosíte tohle. Vy se sformujte zde a musíme zautočit na tyhle z ty joudy. Tak, jak to probíhá tady? Moje...
ty už tady pádíš dolů, vy okamžitě vypadněte z tohohle, protože vás zmasakrujou tady brutálně. Ale jako ohnem. To byla skvělá práce, ta jednotka zdrhá, ale teď je rychle pryč. Taurox by si mohl podat, máme nějakou rychlost? Jo, počkej, to bylo, a ježišmarja, já myslím, to je ta raketa pitoma. Okay. Akáš, akáš. No, nice, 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 nice. Poradí si s nima Taurox sám. Na ně! Na ně! Vy dopředu! Jezdectvo! Manticoro, zlítni a pak zpátky zaútoč. Centigoři! Obyte! Tak, jak to probíhá tady? Tady mají ještě nějaký jezdce, hele, ježišmarja. Ne, vy zpátky, střelba, vy se přesuňte sem, hele. Co máme tady? Tady máme bestigory, zautočte taky na tohle, tady se to rozprchlo všechno. To je krásný, ty, vy se mi sformujte zde, děkuju, vy... Vy okamžitě sem, honem. Wow, ty kraso, ty Ungoři dostali brutál jako na kokos, ale. Tak, oni mají strašně nízkou morálku a dost rychle jsou zmasakrovaný. Takže to je docela výhoda, ale tady už jsou šermíři, ne velký meče tady jsou, okej. Okay. Okej, okay, zpět, všichni zpět. Paráda, děkuju. A vy jdeme. Příliv zla, bum. Vy na ně zautočte a vy pokračujte dál. Tak, jak to tady vypadá? Tady to vypadá úplně v pohodě. Dobrý, je někde nějaký nebezpečí? Ani ne. Vy zautočte na ně ještě. Vy taky běžte po nich. Ty pojď sem. Ty pojďte sem a tady už zdrhaj. Výborně, jízda zpět, útok, rozdrte je. Vítězství, to je krásný. Ano, bohové vás opustili. Bestie jsou nejlepší. Centigoři. Tam něco bouchlo. Shit, co to bylo? Ještě někde někdo na nás útočí? Nebo co to bylo za výbuch? Je to možná, jo, to je Cigor tamhle. Mrská šutry na ně. Ale radši už nemrskej. Těsné vítězství. No, mohlo to být lepší samozřejmě. Zrádný útok na křídlo, jdou téměř dozad. Pomocí těch raket to bylo hnus, ty rakety nedělají paseku, ale ta jízda tam docela se šikla. Nakonec. Tak jo, a tím pádem zazvonil zvonec a pohádky je konec, pohádky o Tauroxovi, Mosazném Bíkovi, který teda vraždil celou dobu ty elfy a vlastně všechny typy elfů, no všechny, znešený, temný, je zdešený, má jenom jednou jsme snad bojovali,
temný lesní hlavně taky a co jsme ještě vraždili? Bretonce jsme tady vraždili a to jsme teoreticky ani nemuseli. A nakonec jsme nebojovali ani se štěrama vůbec, protože ty lidi to tam ty zmasakrovali před náma. A to je vlastně to je všechno, no. Je teda škoda, že máte nějak vyznačený to území, že to není zvýrazněný. Jo. Hezké. Bestie, přepracování bestie je zajímavý. Musím říct, že jakože to není špatný, teda nakonec od prvotního takového jakože co to je složitý zbytečně, proč, tak je to v pohodě, není to zas tak komplikovaný. Musím říct jenom, že ta setrvačnost a to řádění je takový, mi to přišlo strašně navíc. A vůbec jsem to nevyužíval, asi se to dá jako dobře využívat, když se na to zaměříte, ale je to přišlo, no jakože děs a ničení a tyhle věci, to tak nějak hezky organicky vyplývalo z toho hraní a nějak mi to přibývalo a využíval jsem to. Ale ta setrvačnost a tohle, to bylo takový spíš jako, že jsem to musel aktivně, že bych to musel aktivně jako se na to zaměřit a dělat to, abych to nějak využil, tu mechaniku, což je takový blbý. Chtěl by to nějak přirozeně jít do toho zakomponovat. Ale určitě je to asi užitečný. Někdo psal v komentářích, že já nevím, kolik tam bitev udělal v jednom kole nebo co. I to tam jsou achievementy, že jo, na to, že máte udělat, nebo achievementy, ty technologie, nebo ty výzvy, nebo jak se to jmenuje, tak že máte 5 bitev v jednom kole. No. Ale nějaký pocit, že to bylo nějakým způsobem i zabagovaný, ne? Ten pohyb, že se na to stěžovali, nevím, jestli to je furt, nebo bylo, nevím. Každopádně, Taurox je silný hrdina, Taurox je v pohodě, bestie jsou taky docela silní. Já si pamatuju, že, nebo mně přišlo, že nebyli kdysi tolik silný, že dost často prostě po těch bitvách jsem měl totál vymlácenou armádu a bylo těžký si vylevlovat jednotky, bylo těžký si udržet vylevlované jednotky. Prostě mi ty jednotky tak nějak jako umíraly a teďka je to fajn, ale zase na druhou stranu zase si říkám, jestli ta kampaň nebyla trošku jako nuda ve smyslu, možná to bylo částečně tou obtížností normál, že kdybych si dal na vyšší obtížnost, tak to bude zajímavější, to asi jo. Ale tak já jsem dlouho nehrál a byl to úplně nová v podstatě no, přepracovaná frakce, o kterých jsem neviděl, jak to funguje vůbec, takže jsem zase nechtěl dávat vysokou obtížnost, abych po dvou kolech neskončil, že jo, to by bylo taky jako pitomý, ale, nebo po dvou kolech, po dvou videích třeba nebo něco, no, takže to nakonec možná, já nevím, jestli to bylo čistě jenom obtížností, to, že to bylo relativně takový jako já nevím, jako z diváckého pohledu asi to bylo taky velmi nezáživný, pač jsem si všímal velkého snížení počtu sledovanosti, jako výrazně vyššího než u běžných sérií, rozhodně samozřejmě vyššího než dříve, ale tak já jsem dlouho Warhammer nehrál a jsou tu jiní lepší youtubeři, kteří hrajou Warhammer, takže to je jasný, že na mě už jako pro Warhammer nikdo nekouká, ale to snížení té sledovanosti, vždycky jsou tam nějaké jakoby statistické pravidla, jakože třeba první díl má zhlídnutí a druhý díl má 50% zhruba z toho vůči tomu prvnímu a tady to byla snad třetina. Takže jo, a ty další díly to teďka už ty, a to je tvrd nějaký devátý nebo kolikátý díl, tak ty díly nedosahují téměř ani 100 zhlídnutí, takže to už je hodně jako velká tragédie. Tím pádem jako je jasný, chápu, rozumím, beru na vědomí, s Total War Warhammer končím, bylo to fajn, bylo to několik let hraní, několik sérií, já nevím, tyjo, hodně sérií, jak z Warhammeru 1, tak z Warhammeru 2, ale Vox Populi je Vox Populi, hlas lidu, prostě je jasný, že Warhammer, Total War Warhammer není úplně to, co tady lidi chtějí sledovat, nebo už nechtějí sledovat, nebo ty lidi, kteří to chtěli sledovat, tak už tady nejsou, takže jo, byla to sranda, docela mě to bavilo, jen je, že si říkám, jako na jednu stranu ten nový systém
ten nový systém těch automatických bitev, nebo nový, přepracovaný, vylepšený systém, řekněme, vám umožňuje, nebo způsobuje dvě věci. Za A, kampaň je rychlejší, protože nemusíte bojovat, protože dřív ten systém byl jako poměrovej v podstatě, tam byl ten ukazatel, že jo, a teď ukázal, že vy máte lehký, jako lehkou převahu, nebo kolikrát větší převahu, a tak jste dali automatiku a najednou jste zjistili, že jste přišli o dva regimenty. Prostě proč? Tak jste to museli načíst, a když jste to pak udělali znova, tak jste měli úplně jiný třeba ztráty, jo? Nebylo to vždycky stejný, to za prvý. Za druhý, tak jste to teda načetli a bojovali jste to, takže jste se zdržovali bojem třeba nějaký bitvy, která nebyla zásadní, nebyla podstatná a byla, prostě byla to jenom... jako užili jste si aspoň boj, jo? Ale zase na druhou stranu vás to zdržovalo, protože to bylo každý druhý, třetí kolo, že? Nějaký takový bitvy. Záleží u kterých frakcí. No ale zase na druhou stranu prostě kolik těch bitev jsme měli za tu kampaň, že? Za těch 150-60 kol, nebo kolik to bylo. Těch bitev jako za stolik nebylo, zase OK, bojovali jsme jenom ty zásadní bitvy, což je asi jako dobrý, ale zase jako si říkám na druhou stranu, já jsem bojoval dost často, jsme měli bitvy, kdy to byla jasná převaha proti menší armádě, takže to bojovat nemělo smysl, leda si tak jako trošku pohonit ego a jo, být se do hrudi, jako jaký jsem borec, že jsem porazil poloviční slabší armádu. Ale jo, asi to jako výrazně urychlil tu kampaň. Právě jsem přemýšlel, jestli jaký z toho mám pocit z téhle úpravy ty automatické bitvy, a říkám si, jako, že asi dobrý, asi to pozitivní změna pro mě, si říkám, že tak ze 70%, 70-80% mi přijde, že to je pozitivní změna oproti jakože, že by to byla negativní změna. Má to jisté nevýhody, ale myslím, že ty výhody výrazně převyšují nad těma nevýhodama. No, takže jo, tohle bylo fajn. Nevím, jak je na tom teda ten, jak se jmenuje, Oxiotl, nebo ten Chameleon, zajištěry, ten hrdina novej taky, který přišel s tím DLCčkem, to nevím, to jsem neskoušel, zkoušet už ani nebudu. Taurox je ovšem fajn, je to dobrý, přepracování bez tý v pohodě. Ze začátku mi to přišlo komplikovaný, ale pak si do toho člověk vžije. Já jsem pak říkal, že uvidíme, jestli to je taková ta vyloženě jako komplikovaná mechanika, nebo jestli taková ta komplikovaná mechanika, do které se po pár hodinách hraní jako vžijete. A je to ten druhý případ, takže to je v pohodě, to je dobrý. Říkám, některé ty mechaniky jsou tam trošku jako zbytečný, nebo by měly být líp zapracovaný, ale jinak celku za mě rozhodně dobrý. Co dál, nevím, asi dobrý. Warhammer je Warhammer, tohle bylo snad poslední DLCčko z dvojky, možná bude ještě nějaký free LCčko, taky to zdarma nějaký Lord nebo něco. Netuším, nesleduju, ale na konci roku by měl přijít teda Warhammer 3, no. Takže jo, takže to je z Total War Warhammer všechno. Já vám moc děkuju za sledování, děkuju vám za sledování nejen téhle série, aspoň těm pár z vás, kteří tady u toho zůstali ještě, ale děkuji vám i za sledování všech ostatních sérií z Warhammeru. Bylo to hodně. Bylo toho až a bylo to sranda ve většině případů teda, a byla to zábava, a takže ještě jednou děkuju a my se uvidíme zase někdy příště u nějaký jiný hry, třeba u nějaký jiný série. Tak čau.